Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte na online debatě nazvané Kultura, věda a image státu, veřejná a kulturní diplomacie České republiky. Tahle debata bude navazovat na, troufám si říct, unikátní podcast, který můžete slyšet teď v těchto týdnech a ještě nějakou dobu ho budete moct slyšet v podcastových aplikacích, který se jmenuje Jazzmen versus špioni, umění jako tajná zbraň mezinárodní politiky. Na tomhle projektu se podílela Česká centra, Institut mezinárodních studií Univerzity Karlovy a Ústav mezinárodních vztahů a zástupce všech těchto institucí máme právě dnes na této debatě. Dovolím si je tedy představit. Tomáš Petříček, ministr zahraničních věcí České republiky. Dobrý den, pane ministře. Dobrý den. Díky, že jste si udělal čas. Jitka Pánek-Jurková, ředitelka Českého centra v Bruselu a taková hlavní duše a také hlavní hlas tohoto podcastu. Ahoj Jitko, zdravím do Bruselu. Jitka kýve. Třetí účastnicí je Eliška Tomalová, vedoucí katedry evropských studií Institutu mezinárodních studií na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy. Dobrý den, Eliško. Dobrý den. Last but not least, Petr Drulák z Ústavu mezinárodních vztahů a zároveň také donedávna velvyslanec České republiky ve Francii. Dobrý den. Dobrý den. Zkrátce vás seznámím s průběhem téhle debaty. Na úvod položím našim panelistům několik otázek, ale pak bude příležitost pro vás, vy, kteří nás sledujete. Je mezi vámi řada novinářů, takže novináři, ti se mohou ptát přímo přes Q&A tady na Zoomu, kde jsme se sešli. Vy, kdo nás sledujete na Facebooku, bylo by skvělé dotazy posílat přes aplikaci Slido. Ta adresa zní slido. Kód pro posílání těch dotazů je Jazzmen versus špioni, psáno dohromady. Takže pokud budete mít dotazy na některého z našich panelistů, budeme velice rádi. Na naši debatu máme zhruba nějakých 60 minut, tak určitě neprováhejte tuto příležitost zeptat se na cokoliv, co se týče kulturní nebo veřejné diplomacie, ať už České republiky, ale i obecně. Ale teď už začneme naši debatu a já bych jí chtěl zahájit společnou otázkou pro všechny čtyři naše hosty. Jakou roli mají kultura a věda v image České republiky, případně jakou by podle vás měly mít? Umí Česká republika využívat potenciálu v oblasti kulturní diplomacie, případně kde by se měla inspirovat? To jsou úvodní otázky na začátek. Každého vás poprosím, abyste svou odpověď dostali do takových 3 až 5 minut maximálně a začneme panem ministrem Petříčkem. Prosím, máte slovo. Děkuji, ještě jednou hezké dopoledne. Kultura, věda určitě mají při vytváření image České republiky zásadní dlouhodobou roli. Nám to potvrdil i výzkum, který jsme v roce 2018 dělali, výzkum, který byl nazván Czech Image. A je pravdou prostě, že v zahraničí si obraz o konkrétní zemi často lidé utváří podle toho, jak znají spisovatelé z té země, jak dalece se třeba jim zdá, že ta země má kvalitní hudební scénu a také, jestli je to atraktivní místo, kam třeba za kulturními zážitky jet. I proto my dlouhodobě se snažíme s především s českými centry, našimi kulturními instituty ve světě, které dnes působíš ve 26 městech, ale také s našimi zastupitelskými úřady prezentovat Česko jako zemi s špičkovou kulturou, ať už tou tradiční, jako jsou jména Milana Kundery, Kafky,
skutečně zemi s výbornou hudební tradicí a také zemi, která drží krok s dobou a má zajímavou mladou kulturu od designu, od literární scény. A myslím, že toto se skutečně daří, i když je stále prostor pro další zlepšení. Nicméně prezentace kultury a vědy v zahraničí není pouhé představování skvělých děl, ale je to i také nástroj naší zahraniční politiky, je to do značné míry i také snaha podpořit další cíle české diplomacie, jako je zvýšení atraktivity Česka třeba v očích zahraničních studentů, v očích profesionálů, tak, aby do Česka chtěli přijet pracovat, studovat, aby měli skutečně o naší zemi vyšší zájem. A to odpovídá i také tomu, jak jsou vlastně nastavené priority, tři priority a cíle jednotné zahraniční prezentace, které bude schváleny v loňském roce. Především se Česko má prezentovat jako inovativní země pro studium a vědu. Má také prostřednictvím své prezentace zahraniční posilovat obraz země inovativní a tím pomáhat k naplňování cílů inovační strategie České republiky. A v neposlední řadě, že by to měla být také snaha posílit obraz České republiky jako jedinečné destinace v čele Evropy, což nyní právě i ve spolupráci s českými centry a zastupitelskými úřady se v letošním roce budeme snažit uvést život. A na závěr já bych chtěl ještě doplnit, že samozřejmě pro nás bude kultura a věda velké téma jako pro prezentaci České republiky po covidové době. Opět bude nutné skutečně posílit dobrý obraz naší země v zahraničí, znovu navázat intenzivně kulturní výměnu a další k tomu s tím spojené aktivity. Včetně třeba i zapojení mladé generace do přípravy kulturních aktivit na zastupitelských úřadech nebo v českých centrech. Je to z mé strany asi tak na úvod krátce a děkuji moc ještě jednou za pozvání na tu debatu. Díky a teď bych slovo předal Jitce Pánek-Jurkové, která je aktivní aktérkou české kulturní diplomacie v Bruselu jako ředitelka tamního českého centra. Takže jaký je tvůj pohled na českou kulturní a veřejnou diplomacii? Samozřejmě jakožto zástupkyně českých center a jakožto autorka podcastu nemůžu říct nic jiného, než si myslím, že věda a kultura jsou pro image České republiky důležité a i z toho pohledu, že obecně pro menší země a země s naším skvělým kulturním potenciálem je to samozřejmě zdroj, který je potřeba strategicky zapojit do zahraniční prezentace. Co mě překvapilo velmi příjemně vlastně při pohledu zpět na tradici české kulturní diplomacie během přípravy podcastu, tak bylo to, že my v tomhle máme dlouhodobě sebevědomou tradici. Už od první republiky, kdy jsme stavěli velmi ambiciozní a velmi povedené pavilony na expech třeba v Paříži nebo v Chicagu. Po socialistickou kulturní diplomacii, která měla ten slavný mýtický, trochu ambivalentní úspěch na expu 58 v Bruselu, kdy se podařilo České republice, Československu, pardon, v té době nejenom vlastně zlepšit image v 50. letech značně pošramocenou politickým kontextem, ale taky navázat mimořádné vztahy s výrobci na západě a zároveň pozvednout domácí sebevědomí. Až po to, že česká centra vznikla velmi těsně po sametové revoluci, vznikla hnedka v roce 1993, tak to samozřejmě všechno jsou signály toho, že dlouhodobě jsme si toho potenciálu vědomí a dlouhodobě s ním pracujeme, což já považuji za skvělé a za důležité. To ale neznamená, že nás nečeká řada výzev v souvislosti s pandemií, ale i s dalšími jevy, které jsou velmi aktuální pro současnou společnost, jako je klimatická změna a další věci, bude jenom
logické a prostě přirozené, že do kulturní diplomacie a do diplomacie veřejné bude nutné začleňovat celou řadu nových témat, včetně témat s velkým důrazem právě na vědu, ale také témata hodnotová, jako jsou otázky společenského soužití, otázky vzdělávání a tak dále. A myslím si, že takovou výzvou, ale určitě jakoby příjemnou a důležitou pro nás, bude identifikovat ty oblasti, ve kterých je Česká republika mimořádně úspěšná a které zároveň ale jsou schopné oslovit veřejnost i za našimi hranicemi. Nabízí se celá řada témat právě od nových technologií ve vzdělávání přes české úspěchy v umělé inteligenci. Začlením těchto nových témat do české veřejné a kulturní diplomacie si bude samozřejmě vyžadovat také přizpůsobení struktur, včetně zapojení nových institucionálních partnerů, včetně přizpůsobení našeho know-how, a to už je zkrátka na dalším vývoji. Myslím, že skvělá iniciativa jsou také čeští vědečtí diplomaté. Úplně poslední poznámka na závěr. Samozřejmě je důležité říci, že s kulturou a vědou můžeme počítat ve vnějších vztazích, ale je nezbytně nutným předpokladem, aby byly v dobrém stavu u nás doma. To už je zodpovědnost trochu ležící jinde, ale zkrátka bez toho, aby kultura a věda prosperovaly na české půdě, není možné počítat s tím, že budou hrát dobrou roli ve veřejné diplomaci a v kulturní diplomaci. Díky i tobě a teď předávám slovo Elišce Tomalové. Děkuji za slovo, děkuji za pozvání a děkuji Jitce Pánek Jurkové, že mě přizvala ke spolupráci na podcastu. Image státu je velmi křehká kategorie a těžko uchopitelná. Samozřejmě součástí image je kulturní složka a je to složka, která, bych řekla, se na ní podílí velmi významnou měrou. Je to strategická složka našeho obrazu, s kterým můžeme pracovat a vytvářet vztahy tedy se zahraniční veřejností v globálním měřítku. Kultura je živelná. Kultura samozřejmě se může propagovat sama v demokratickém prostředí. Nicméně demokratické státy, současné moderní státy, se rozhodly do té agendy investovat a zapojit se tedy do aktivit spojených s kulturní diplomací, stejně tak i Česká republika. Je to velká příležitost tuto agendu rozvíjet, protože je to vlastně agenda velmi pozitivní. Dodává šmrnc zahraniční politice, dodává něco navíc nad suché někdy politické a ekonomické vazby. Kdybychom se zaměřili i na tu hodnotovou složku, o které mluvila Jitka, tak bychom se tím, že rozvíjíme kulturní diplomaci, více přihlásili i k jakési hodnotě kulturní pestrosti, která je součástí globálního kulturního dědictví. No a pak je tady samozřejmě možnost, kterou Česká republika také využívá, a to je pěstování dlouhodobých vztahů, které se nám zúročí, respektive musíme doufat, že se nám zúročí, protože samozřejmě kulturní diplomacie velmi často trpí tím, že není měřitelná, není jasně vystupovatelná cesta k jasnému výsledku, takže určité nadšení a entuziasmus je s kulturní diplomací spjatý. Je to velmi těžké prosadit. Je to těžké prosadit v politickém prostředí i v celé společnosti. Jednoznačně investice do kulturní diplomacie, protože právě že je dlouhodobá, tak nepřináší okamžité politické body. Zároveň ta velká orientace na zahraniční publikum zase není vždycky zúročena nebo viditelná v domácím prostředí, takže občan a volič tuto agendu tolik nevidí. Proto si myslím, že je velmi podstatné investovat do té domácí dimenze a spravovat i domácí publikum o tom, jak se ukazujeme navenek, jak pracujeme s tím kulturním potenciálem, který máme. Věřím, že právě iniciativa, s kterou přišla Jitka Pánek-Jurková podcastu Českých center, přispívá k tomu, že se rozvíří trošku i domácí debata okolo kulturně diplomatických témat, okolo místa kultury v zahraniční politice. Když mluvím o zahraniční politice, domnívám se, že kulturní diplomacie není pouze záležitostí ministerstva zahraničí a obecně zahraničně politické agendy. Je to agenda, která vyžaduje širší konsenzus, aby to, co vysíláme navenek, mělo nějakou konzistenci, aby to nějakým způsobem bylo důvěryhodné. Je samozřejmě velmi důležité, i když velmi složité,
dojít schody aktérů, kteří se podílí na prezentaci státu v zahraničí. Česká republika, jak jsem říkala, té agendě pozornost věnuje. Určitě bych řekla, že by potřebovala více, je to škoda, je potenciál kulturní diplomacie pro malý stát je velký. V mezinárodním prostředí obecně v souvislosti se statusem státu narůstá důležitost agend, které pracují se zahraniční veřejností. Máme velkou možnost oslovovat širší publikum, ať už prostřednictvím sportu, vědy, kultury. Jsou to všechno složky, kterými komunikujeme naší pozici, tedy v mezinárodním prostředí. A zároveň je to agenda, která umožňuje malému státu amplifikovat svůj vliv v mezinárodním prostředí. Ty aktivity mají takový domino efekt, pronikají do zahraničního prostředí a tím pádem vlastně se nám velice vyplatí dát ten prvotní impuls a podporu tedy podobným aktivitám. Vy jste se, Filipe, ptal na inspirace, tak já bych zakončila ten úvod těmi možnými inspiracemi, kde se můžeme inspirovat. Obecně si myslím, že se můžeme inspirovat u zemí, které dlouhodobě tedy akcentují důležitost kulturní diplomacie a komunikace se zahraniční veřejností. My už se inspirujeme a ráda bych tomu ještě dala větší podporu v budoucnosti v rámci evropského prostředí. Česká centra jsou aktivní v EUNIKu, což je perfektní platforma kulturních institutů v Evropě. Takže ten přenos zkušeností už funguje a to je, myslím, oblast, kterou můžeme ještě více rozvíjet. A naposled bych řekla, že bychom se mohli inspirovat více u mladých lidí, protože to je to nejtěžší v kulturní diplomacii v současné době. Možná mě kolegové opraví, ale navázat vztah tedy s mladými lidmi je složité i v domácím prostředí, ale v tom globálním prostředí je konkurence ještě větší. Takže inspirovat se u moderních metod komunikace u mladé generace. Tak, děkuju a teď završíme to první kolo otázek a odpovědí Petrem Drulákem. Prosím. Děkuji za přizvání k této debatě a zdravím všechny účastníky. Obávám se, že nic dalšího už asi nebudu moc k tomu říci, protože vlastně kolegové, kteří mluvili, pokryli ty zásadní otázky a já se navíc normativně nijak neliším. Já si myslím, že otázka kultury je jednou z naprosto zásadních otázek pro Českou republiku. Ten argument proto je pro mne hodně geopolitický, protože my jsme malý středoevropský stát. V otázkách bezpečnosti a i v otázkách ekonomiky nejsme tak úplně svrchovaní. Tam hodně závisíme na ostatních. Tam skutečně nejsme v takové té situaci, že bychom si mohli dělat úplně, co chtěli. Nicméně v té kultuře máme svobodu. V kultuře máme takovou svobodu, jako nemáme v bezpečnosti a nemáme v ekonomice. V té kultuře můžeme ukázat, co umíme, kdo jsme, záleží jenom na nás. Takže to je jeden takový moment, který podle mě je velmi důležitý při tvorbě zahraniční politiky. No a pak máme ještě to štěstí, že máme tu obrovskou kulturní tradici. O tom už mluvil pan ministr, když zmiňoval samozřejmě naše hudební skladatele, spisovatele, malíře. Dnes jsou to možná ještě ve větší míře než v minulosti sportovci. Jo, zejména naši sportovci, kteří prostě nás dávají na mapu. A co v případě České republiky je poměrně zajímavé, že máme docela úspěšné sportovkyně. Jo, že vlastně i dnes, kdy vlastně se hodně diskutují genderové otázky postavení žen, tak ty české sportovkyně, mám na mysli třeba tenistky, nebo konec konců měli jsme výbornou biatlonistku a v řadě dalších odvětví máme vlastně výborné ženy sportovkyně. A to nějakým způsobem zase formuje reputaci České republiky. Ale k té reputaci přispívají i další věci, které možná na první pohled si nespojujeme s kulturní diplomací a přesto s nimi kulturní diplomacie musí, nebo aspoň by měla pracovat. A to jsou naše výrobky. Já myslím, že kolegyně Pánek Jurková zmiňovala tu přelomovou výstavu v Bruselu, kde Československo se tehdy nějakým způsobem uvedlo. Hrály tam velmi důležitou roli právě výrobky. A v případě České, samozřejmě v tom našem případě, ty věci, které jsou na první pohled zřejmé, jsou auta, pivo, ale také zbraně. Jo, je to věc, za kterou bychom se neměli stydět, že československé zbraně nám dělali v mnoha částech světa dobré jméno a tam se s tím dá pracovat. Tam, kde nám dělali špatné jméno, tam s tím samozřejmě pracovat nebudeme, protože i takové případy samozřejmě jsou.
Ale ta kulturní diplomacie teda má na starosti nebo přispívá k něčemu, co já považuji za základní aktivu malého státu, a to je právě to dobré jméno. Právě proto, že nemáme jaderné zbraně, nemáme armádu, která by byla schopná globálně zasahovat, nejsme ekonomický gigant, tak to aktivum, o něž se můžeme opřít, je dobré jméno. A jak konec konců poznamenala kolegyně Tomalová, ono je to někdy křehké s tím dobrým jménem. Jo? Takže a teď, když vlastně probíhá ta covidová krize, tak to vidíme. Jo? Na jaře jsme v podstatě byli jedna ze zemí, kde jsme mohli platit za určitý vzor, země, která to výborně zvládla. Dnes jsme na tom úplně opačně. A teď ponechávám stranou, co se komu nepovedlo, protože já myslím, že hlavní problém je v tom v nepředvídatelnosti toho viru, že tam je docela, že vlastně o něm zjišťujeme, že o něm víme čím dál tím méně, mám dojem. Ale ještě abych se dostal možná k té další otázce, jak je na tom česká diplomacie. Já myslím, že tady je určitý problém na úrovni toho institucionálního uchopení, protože samozřejmě na ministerstvu zahraničí, jak na ústředí, tak na velvyslanectvích najdete spoustu lidí, kteří skutečně se tomu věnují a dělají to dobře. Máme tu organizaci Česká centra, která v některých městech, které dokáže v některých městech dělat fantastickou práci. A kde vidím ale určitý problém je v tom, že na ministerstvu zahraničí je právě existence českých centrem zdrojem určitého alibismu. No, že se řekne, kulturní diplomacie, no to dělají český centra. No, takže to je takový standardní úřednický reflex. Myslím si, že v téhle chvíli takový velký úkol je právě to lepší propojení a lepší koordinace. A to jak na úrovni ústřední, tak na úrovni ambasád. Protože, jak jsem říkal, někde to funguje velmi dobře, když si ty lidi tak říkají sednou, no a někde to funguje špatně nebo vůbec ne. Jo? Takže to je určitá zkušenost a myslím si, že každá reprezentace se s tím nějakým způsobem musí poprat, ale takový ten reflex, že kulturní diplomacie je něco pro český centra, to myslím, že je něco, proti čemu by se mělo aktivně bojovat, vystupovat a vysvětlovat, že je to zrovna tak důležité, ne-li důležitější, než ty otázky ekonomiky a bezpečnosti. Děkuji za pozornost. Tak, díky moc za váš příspěvek. Myslím, já položím otázku panu ministrovi, ale myslím, že ten příspěvek Petra Druláka by si možná i zasloužil komentář od vás, ale ještě položím otázku, která se týká budoucnosti, blízké budoucnosti. Vy jste mluvil o tom, že v té pokovidové době by se Česko mělo zaměřit na svoji prezentaci a ono se blíží jedna výrazná událost, a to je české předsednictví v Evropské unii příští rok v druhé polovině toho roku. A my, kdož jsme pamětníci, tak si vybavujeme, že to první a zatím poslední předsednictví jaksi bylo provázeno významnými kulturními událostmi. Entropa Davida Černého se stala opravdu něčím, na co si Brusel pamatuje do dneška, i když to bylo spojeno s určitými kontroverzemi. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli se pro ten příští rok plánuje i v rámci toho druhého českého předsednictví nějaký důraz na kulturu, nebo jak si zohlednit tam tu kulturní složku, nebo v tom omezeném rozpočtu, o kterém se neustále debatuje, na to prostě tentokrát místo nebude. A možná bych to rozšířil ještě o otázku, kterou položil jeden z našich sledujících přes Slido. Jak bude v budoucnu vůbec vypadat podpora kulturní diplomacie v České republice? Pane ministře. Děkuji moc. Asi by to samotné, tato otázka stála za jeden podcast, ale zkusím velmi krátce reagovat, kde jsme v přípravách na české předsednictví v roce 2022. Vy jste sám zmínil, že naše první předsednictví v roce 2009 bylo doprovázeno velkými ambicemi, řadou pozitivních momentů, některými možná horšími momenty. A kultura v tom určitě hrála roli. Já jsem sám v té době byl v Bruselu, takže jsem se na dílo pana Černého šel podívat do prostor rady. A skutečně kultura tak ukazuje, že je dovede přitáhnout a že i když je trochu kontroverzní, tak vyvolá právě tu kýženou reakci, a to je vlastně interakce člověka s tím umělcem prostřednictvím jeho díla. My i pro rok 2022 se připravujeme, že součástí předsednictví bude kulturní program,
Samozřejmě jsou zde jisté nejistoty ohledně vývoje pandemie, protože třeba i německé předsednictví v druhé polovině loňského roku muselo své původní ambice potom následně hodně korigovat, hodně upravovat, ale stále věříme, že nakonec situace letos se bude spíše zlepšovat a my budeme moci naplnit ty plány, zejména co se týče třeba oficiálních akcí, které se již dnes diskutují nejenom zde na ministerstvu zahraničních věcí, ale především s ministerstvem kultury a s úřadem vlády. Máme již představu o několika vlajkových lodích, zejména co se týče těch větších velkých uměleckých projektů pro veřejnost v Bruselu, kde chceme představit české kulturní dědictví, ale i současnou uměleckou scénu. Stejně potom, jak chceme představit řadu hudebních zážitků pod širým nebem, a také určitě chceme využít to, že předsednictví není pouze o Praze či některých dalších městech v republice a Bruselu, ale také se zaměřit na prezentaci ve všech členských státech Evropské unie, protože v tu chvíli samozřejmě ta pozornost na Česko je větší a máme možnost prezentovat i s tím související úspěchy na polikultury, vědy a jiných. Nicméně tou další prioritou pro tu prezentaci v průběhu předsednictví bude také propojení toho doprovodného programu s politickými programovými prioritami našeho předsednictví. My se chceme ve veřejné prezentaci České zahraničí soustředit na témata, které jsou spojená s naší zahraniční politikou, a to jsou především témata, jako jsou lidská práva či udržitelný rozvoj. A samozřejmě budeme to následně spolupracovat s dalšími rezorty, jak využít kulturu, která otevírá vlastně prostor pro komunikaci s širokou veřejností a může nám pomoci vlastně upozornit na priority a témata, které my bychom chtěli v rámci toho půl roku v Unii prezentovat. Já bych krátce možná zareagoval na pana profesora Druláka. Já samozřejmě vnímám, že stále je co zlepšovat. Je pravdou, že tam, kde zastupitelský úřad s českými centry je schopen dobře spolupracovat, tak se vlastně nachází výborná synergie, protože aktivity českých center mohou pomáhat při práci našich diplomatů a je to také samozřejmě často i o osobě, konkrétní osobě na té pozici našeho velvyslance, nakolik on sám třeba i chce podporovat prezentaci české kultury. My se určitě na to zaměřujeme, protože kultura je asi, ale ne, pan profesor Drámil měl pravdu, že to není jen kultura, ale stále více třeba i věda a sport jsou takové ty otevíráky do veřejného prostoru v té zemi. Vlastně otevírá vám to prostor se dále prezentovat. I proto se snažíme v tuto chvíli připravit koncepčnější uchopení tématu kulturní diplomacie. V loňském roce jsme také podepsali memorandum o spolupráci s ministerstvem kultury, tak aby se právě ta koordinace posílila. Já jsem rád, že také se ale podařilo v úplných dvou letech znovu obnovit koordinační činnost, která vyplývá z koncepce prezentace České republiky v zahraničí. To byla z mého hlediska dlouho opomíjená záležitost, protože ministerstvo zahraničních věcí má v cizině v jiných státech prezentovat výstupy, ale my nejsme samotní tvůrci těch výstupů. To musí přicházet od našich partnerů z ministerstva kultury, ministerstva školství a dalších třeba rezortů, kteří pomáhají vlastně propojovat naši zahraniční síť s konkrétními umělci, s institucemi v Česku a vlastně jim nabízí tu možnost z našího přístupu do toho zahraničního prostoru. Takže na tom se určitě pracuje a bude to o to důležitější a tady asi také se můžeme shodnout, že
Potom po začátečním úspěchu dnes samozřejmě stále více musíme vysvětlovat, proč situace u nás v té druhé polovině covidové krize je spíše horší v porovnání s některými jinými částmi Evropy. A možná jsme utrpěli nějaké šrámy na image naší země, které právě i třeba kulturou, prezentací kultury, sportu, vědy a dalších oblastí můžeme se znova napravovat. Díky. Teď bych se zeptal Jitky Pánek-Jurkové na ten samotný podcast, který, já se přiznám, že jsem nikdy nezaznamenal, podcast, který by se věnoval kulturní diplomaci. Jestli by si mohla vůbec přiblížit genezi toho projektu, jak vznikla, jak se rodila a jestli jste se někde inspirovali, nebo je to opravdu český originál věnovat se podcastově nebo zvukově tématu kulturní nebo veřejné diplomacie? Já stejně jako řada mých kolegů, samozřejmě s covidovou krizí jsme museli značně přehodnotit naše typy aktivit. Spousta našeho programu se přesouvala do veřejného prostoru, spousta našeho programu se přesouvala do onlineu, ale zároveň tím, že se nám uvolnili některé víkendy a tím, že se nám uvolnili některé večery, tak jsme se, myslím, mohli trochu jakoby obrátit zpátky na to, co děláme, čemu věnujeme my i naše týmy veškerou naší energii a zkusit zhodnotit, co třeba tam ještě chybí. A pro mě tohle znamenalo skutečně příležitost vyrovnat jeden dluh, který jsem trochu vnímala, a to je právě dluh vůči domácí veřejnosti, a pokusit se vysvětlit skutečně co nejpřístupnější formou, jaká je logika a jaká je raison d'être veřejné a kulturní diplomacie. V českých médiích se často píše o tom, že třeba České centrum v Madridu uspořádalo přehlídku českých videoher, nebo naopak se často píše o tom, že v Praze pořádá GT Institut festival. Ale možná, že ne vždycky je úplně zřetelný ten kontext, proč právě dlouhodobě, skutečně dlouhodobě, už řadu dekád a někteří by možná tvrdili, že řadu století, hodnotová témata, otázky kultury, otázky širšího pojetí kultury hrajou tak důležitou roli v mezinárodních vztazích. Ten podcast měl právě tohle co nejkomplexněji, ale zároveň co nejpřístupněji vysvětlit, ukázat a zpřístupnit české veřejnosti. Ta forma konkrétní byla vlastně docela intuitivní. Podcast je formátem pandemické doby. Je to formát, který může být docela pěkný, docela sofistikovaný, ale zároveň není tak produkčně náročný jako třeba videoseriál. Neinspirovali jsme se nikde konkrétně, i když existuje samozřejmě řada skvělých podcastů, ale zkrátka o veřejné diplomaci žádný neznám. Vrhli jsme se do toho tak, jak jsme to vnímali, že to je vhodné pro to téma. Já jsem zejména teda ráda za dvě věci. Jedna je, že se nám podařilo zprostředkovat v každém z těch dílů celou řadu hlasů, jak lidí, kteří se v tom prakticky angažovali nebo angažují, tak perspektivy akademiků. To znamená, že to není jenom jedna perspektiva, kterou bychom prezentovali. A zároveň jsem moc ráda, že se nám podařilo na tom pracovat právě s Katedrou evropských studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Konkrétně s jejími studenty na každém z těch dílů spolupracoval jeden ze studentů Katedry evropských studií a byli úplně fantastičtí a přinesli do toho nové a čerstvé perspektivy. A samozřejmě taky s Ústavem mezinárodních vztahů. Takže vnímám to, že se nám podařilo přinést tam celou řadu perspektiv, které by třeba nebyly úplně zřetelné, kdyby se tomu věnoval člověk. Když už jsi zmínila evropská studia na FSVUK, Eliška Tomalová, jejich vedoucí, v tom semináři, minimálně v tom aktuálním díle se hodně rozebíraly rozdíly mezi propagandou a otevřenou kulturní diplomací, takže jestli byste mohla pro naše sledující a pro naše diváky popsat ty rozdíly mezi propagandou a
kulturní diplomacií. A jako takovou otázku bych se chtěl zeptat, protože v současnosti kulturní diplomacii hodně využívají státy jako Čína, Turecko a další, což jsou takové, řekněme, velmi asertivní nebo někdy až možná agresivní mocnosti. Tak jestli se v současné době při využívání té kulturní diplomacie tak trochu nevracíme jakoby do období studené války, kdy ta kulturní diplomacie působila jako takový háv, který kryl určité, řekněme, agresivní prvky zahraniční politiky. Tak jak je to dneska třeba s využíváním kulturní diplomacie u těchto řekněme, velmi mezinárodně ambiciózních a někdy agresivních mocností? Díky. Děkuji za otázku. Rozdíl mezi propagandou a kulturní diplomací, respektive moderní kulturní diplomací, spočívá asi hlavně v tom, že kulturní diplomacie je založena skutečně na otevřené komunikaci se zahraniční veřejností, neměla by manipulovat veřejným míněním, neměla by se schovávat, měla by se otevřeně přiznat k tomu, kdo organizuje kterou aktivitu. Ten pojem propaganda původně byl taky velmi neutrální, v podstatě to znamená šíření, ale získal řadu konotací negativních díky historické zkušenosti, takže je to pojem, který samozřejmě v souvislosti s moderní demokratickou kulturní diplomací používat nechceme. Ta nová moderní kulturní diplomacie je tedy otevřená a současný svět tomu dává nové příležitosti. Třeba ten podcast, který vznikl, je vlastně taky formou šíření nějakého vzkazu směrem k veřejnosti. Nicméně nám umožňuje komunikovat s posluchači formou chatu nějaké návazné diskuze, takže i zde je ten dialog v podstatě možný. Ty státy, které jste zmiňoval, jsou v mezinárodním prostředí nějakým způsobem nebezpečné. Vnímáme je jako riziko politické, ekonomické, bezpečnostní, ale možná si méně uvědomujeme to riziko kulturní, které je možná více skryté. Jejich kulturní diplomacie a obecně informační kampaně, které pronikají do médií, do sociálních sítí, jsou možná založeny na skrytých motivacích, nebo respektive motivacích, které nejsou přímo deklarovány, které bychom mohli vztáhnout k tomu geopolitickému smýšlení, které bylo zde přítomné během studené války. Ale nástroje, které tyto státy používají ve veřejném prostoru, ve veřejné diplomacii, jsou velmi moderní, velmi inovativní, investují do toho velké zdroje, ať už formou přítomnosti na sociálních sítích, které právě umožňují vytvářet takový háv a takovou oponu vlastně otevřenosti, kdy to vypadá, že komunikace také probíhá formou dialogu, je také otevřená, ale přitom je ta komunikace velmi manipulovaná a cílená. Takže to je vlastně další argument pro to, proč věnovat větší pozornost kulturní diplomacii, proč budovat zvláštní nástroje, které budou identifikovat tuto skrytou agendu, Evropská unie je v tomto ohledu například koordinovaná a aktivní. Proč investovat do vlastní kulturní diplomacie, která bude nějakým způsobem aktivně odrážet, dejme tomu, informačně kulturní útoky států, které v tomto ohledu nepoužívají vždycky úplně fair nástroje. Takže ostražitost je na místě, práce je na místě a opět větší důraz na kulturní diplomacii v mezinárodních vztazích může být odpovědí. Děkuji. Díky. A druhé kolo bych zakončil otázkou pro Petra Droláka, která se týká Evropské unie, protože my jsme se tu bavili hodně o české kulturní diplomacii, ale my jsme součástí Evropské unie, která sama o sobě se té kulturní diplomacii nebo jako celek tolik nevěnuje, je to spíš okrajová věc. Tak se chci zeptat, proč je tomu tak a zdali by neměla třeba i Evropská unie jako celek se víc této oblasti věnovat, když chce hrát roli jakéhosi výrazného geopolitického hráče, zda by to nepomohlo, nebo naopak, zda je správně, že je to doména primárně národních států. A ještě bych to doplnil otázkou, která nám přišla od Pavly Hosnedlové z Euraktivu, která se ptá, jak českou kulturní diplomaci ovlivňuje Evropská unie, tedy jestli je tam i nějaké ovlivňování jaksi z opačné strany. Díky. Děkuji za otázku. Já si myslím, že Evropská unie v této oblasti žádnou velkou roli nemá a ani by ji mít neměla. Jo? A vidím vlastně proto dva důvody.
protože Evropská unie je společenstvím států, které v určitých oblastech chtějí spolupracovat, chtějí mít samozřejmě společný trh, většina z těch států chce mít dokonce i společnou měnu. Uvažujeme o tom, že bychom mohli se blížit třeba společné armádě, ale my nechceme mít společnou kulturu. No, to znamená, kultura je přesně jedna z těch oblastí, kde chceme zachovat odlišnost, kde nechceme jednotu. Tak, jako chceme jednotu v otázkách ekonomických, a já doufám, že někdy i v otázkách strategických, nechceme ji v otázkách kulturních. Chceme mluvit stále svými jazyky, nechceme, aby ty jazyky splývaly, nechceme mluvit všichni jenom špatnou angličtinou. A samozřejmě máme svoje ikony kulturní, které se prostě liší. A to je něco, co chceme zachovat. Takže to je jeden důvod. Řekněme důvod možná normativní, důvod suverenistický. No, protože ta suverenita přece jenom nemizí úplně z Evropské unie. A druhý argument, který je trochu technokratičtější, je, že Evropská unie takovéhle věci prostě neumí. No, evropské instituce některé věci umí a některé věci neumí. A já, když bych si měl představit v nějakou bruselskou zasedačku, kde sedí 26 zástupců národních států, 5-6 bruselských technokratů, a tahle skupina má definovat, co je evropská kultura a jak tu kulturu šířit, tak z toho mi jde spíš mráz po zádech, jo? Protože tohle, to by nemohlo dopadnout dobře. Buď ten výsledek bude naprosto sterilní, bude to něco, co nikoho neurazí, ale ani ho to nezaujme, a nebo to bude výsledek, který bude vylučující. To znamená, pár těch silných hráčů si nadiktuje, co evropská kultura je, ty ostatní z toho vyloučí a nebudou se v tom poznávat. Takže z tohohle hlediska bych rozhodně nedoporučoval, aby se Evropská unie těmto věcem věnovala. Ona by měla dělat to, co dělat má, protože ani v tom často se jí příliš nedaří. Jo. A teď máme zase ten příklad trochu toho, jak fungovala Evropská komise s těma objednávkama těch různých vakcinací, což je technokratický úkol. To je technokratický úkol a víme, že ani v tom to nešlapalo tak, jak by si všichni představovali. Myslím si, že trochu Evropské unii škodí, když se na ní nakládají očekávání v oblastech, kde ta Evropská unie k tomu nemá kompetence, nemá instituce a prostě to neumí, protože v takových věcech se může pouze diskreditovat. Samozřejmě, když Evropská unie nějak má to vnější působení, to znamená třeba dává rozvojovou pomoc a Evropská unie patří k největším donorům, asi největším globálním donorem, poskytovatelem rozvojové pomoci, tak je v pořádku, když je tam jasné, že ta pomoc přichází z Evropské unie, že ta Evropa je tam vidět. Takže rozhodně nejsem proti tomu, aby Evropa, když něco dělá ve světě, aby bylo zřejmé, že to dělá Evropa, jo? Ať je tam ta evropská značka. Ale to je něco trochu jiného, než kdyby se Evropa pokoušela koordinovat naše kultury. Takže z tohoto hlediska já nejsem úplně schopen ani odpovědět na tu otázku, jestli je tu nějaký vliv Evropské unie na to naše působení. Dokážu si představit, že samozřejmě existuje celá řada evropských grantů, které využívají kulturní instituce a takhle zprostředkovaně samozřejmě vstupuje i do toho kulturního působení. Ale ten přímý vliv tam podle mě žádný výrazný není a hlavně si myslím, že by ani být neměl. Díky. Já teď otevřu dotazy. Část už jsem jich použil teď, ale teď je opravdu prostor pro naše diváky. Posílejte nám vaše dotazy přes aplikaci Slido. Už se některé objevují. Většina z nich míří na pana ministra Petříčka, proto já využiju jeho přítomnosti na téhle debatě. Jedna se dotýká, řekněme, dost v současnosti vyhrocených vztahů s Ruskem, které měla jak Česká republika s Ruskou federací v loňském roce, třeba ohledně demontáže sochy Koněva, ale teď v současnosti i Evropská unie má poměrně vyhrocené vztahy. A ptá se Anton Kajmakov z ruské redakce Radio Prague International, zda by kulturní diplomacie měla brát ohledy na to, aby nerozčílila Kreml. Má používat něco jako autocenzuru, vyhýbat se sporným tématům a hledat ta kompromisní, nebo bychom měli za každou cenu bránit své hodnoty? Tak jestli můžu poprosit o odpověď. Já jsem pevně přesvědčen, že k evropské české kulturní tradici patří to, že je svobodná, že
umělci nemají v sobě zakořeněnou tu autocenzuru, jak dotazatel se ptá. A to je ta hodnota kultury, že nepodléhá nějakým politickým tlakům, nepodléhá státnímu dohledu. A naopak je kultura právě přirozeným způsobem, kdy společnost se vyjadřuje k společenským problémům, k obavám některých třeba částí společnosti z některých trendů nebo z budoucnosti. A to tady bychom měli nechat plnou volnost, aby kulturní obec tvořila tak, jak to cítí. A já jestli k tomu můžu spíše doplnit, já jsem přesvědčen, že třeba pokud s partnerem jako třeba Ruská federace nemáme úplně ideální vztahy, tak to ještě neznamená, že právě bychom neměli ale se snažit alespoň o to, aby výměna v některých oblastech probíhala. Když už ne na té politické úrovni, ale minimálně na úrovni mezilidských vztahů. A k tomu patří třeba právě zájem o kulturu, snaha představit kulturu té druhé země obyvatelům, občanům v té druhé. A tady jsem velmi rád, že zájem o českou kulturu v Rusku je velký a naopak myslím, že i ruská kultura u nás má stále dobré jméno, dobrý zvuk. Dokresluje to skutečně poměrně intenzivní výměna v kulturní oblasti a také i třeba zájem o české kulturní dny, které my pravidelně pořádáme v Moskvě, které osloví 10 000 občanů Moskvy a věřím, že i širšího okolí, nejenom hlavního ruského města. A tady by naopak politici neměli bránit tomu, aby a případně i politické spory neměli bránit tomu, aby tato výměna probíhala i nadále. A naopak by měli vytvářet k tomu pozitivní prostředí, kde se umělci budou setkávat, kde budou se moci lidé seznámit s tím, co zrovna vzniká v literatuře té druhé země, jaké jsou třeba trendy v výtvarném umění, v designu, protože to je takové přirozené, že to aspoň pomáhá v nějakém vzájemném porozumění. Ale mělo by to určitě být bez cenzury a také bez autocenzury. Další dotaz je také mířen přímo na vás, ale já myslím, že by na něj i dobře dokázal odpovědět Jitka Pánek-Jurková, protože se Pavel Barák ptá na oblast herního průmyslu. Jak se díváte na využití právě herního průmyslu v kulturní diplomaci? Jakou má budoucnost a jakou ji případně, nebo jak ji chce využít česká kulturní diplomacie? Tak jestli pan ministr se toho chce chopit, ale já myslím, že by to byla dobrá otázka i na Jitku Pánek-Jurkovou. Já odpovím krátce, hodně to chceme využívat. Je to určitě zajímavá oblast pro image České republiky, ale skutečně asi bych nechal prostor paní Pánkové-Jurkové. Děkuji za tuhle otázku. Já myslím, že Pavel Barák i tuší odpověď. My se známe z velmi jakoby úspěšné prezentace špičky českých videoher v Belgii a mám za to, že dost možná se potkali s některými z mých kolegů, kteří také prezentovali nebo pomáhali představit české videohry v řadě dalších zemí a v řadě dalších teritorií. České videohry jsou úplně jakoby přirozeným artiklem, který je dobré začlenit do naší prezentace, protože je to zároveň výsledek dlouhé české kreativní tradice. Třeba v Belgii se hodně mluvilo o tom, jak to navazuje na tady dobře jakoby vnímanou českou animaci, ale zároveň je to výsledek mimořádných úspěchů na technologickém poli českých vývojářů. A zároveň je to vlastně věc, která pomáhá brandovat Českou republiku i právě jako tu dobrou destinaci pro mladé lidi, dobrou destinaci pro prostě kariérní postup a tak dále a tak dále. Takže zrovna videohry jsou věc, se kterou pracujeme dlouhodobě a která myslím si, že má svoje místo a několikrát se osvědčila jako prostě produktivní. Já věřím tomu, že
je to produktivní spolupráce s českými centry a se zastupitelskými úřady i právě pro herní vývojáře. My jsme naposledy v Bruselu jim zprostředkovali také konzultace na půdě Evropského parlamentu, kde se mluvilo o regulacích a kde mohli čeští herní vývojáři vznést svoje představy, požadavky a touhy v této věci, takže věřím, že to funguje obousměrně a že to je přínosné i pro ně. Díky. Další otázka bude zřejmě také směřovat na pana ministra a opět se ptá pana Pavla Hosnedlová z Euraktivu, jak to do budoucna vypadá s rozvojem české kultury v Číně, zejména s ohledem na ta předchozí rozhodnutí Číny zrušit několik koncertů českých filharmoniků. Takže jak vypadá česká kulturní diplomacie a česká kultura a Čína? Jak jsem zmínil třeba ve vztahu k kulturní výměně s Ruskem, tak já jsem přesvědčen, že bychom měli chtít, aby čínské publikum si mohlo poslechnout českou hudbu nebo seznámit se s českou kulturou, případně naopak. Samozřejmě také vnímám to, co tady říkala i paní Tomalová ohledně toho rozdílu mezi kulturní výměnou, prezentací kultury a propagandou. Na tom ale se musí nakonec shodnout obě dvě strany. Pokud jedna strana je otevřená, druhá strana naopak má sklon k nějaké cenzuře a politizaci kulturní výměny, tak to samozřejmě přináší překážky. Ale my se určitě budeme snažit nabídnout i v Číně to, co česká kultura tvoří, jaké možnosti zde jsou k prezentaci. Ale určitě to není tak, že bychom potom chtěli, aby to bylo cenzurováno tu druhou stranu. Je to, myslím, že suverénní právo Česka říct, co chce i v zahraničí prezentovat. Mě to velmi mrzí, že bohužel ten politický spor se potom dostal do té oblasti kulturní a vždy jsem říkal, že kultura by se neměla politizovat. Díky. Máme ještě pár minut, takže určitě, kdo chcete položit dotaz, posílejte přes Slido. Ještě dotaz, který tu máme od naší divačky, která je zjevně krajankou, Marta Vaca Veselá, omlouvám se, zda špatně vyslovuju to prostřední jméno, která se ptá a opět asi na pana ministra Petříčka, jak to vypadá s budoucností využití krajanů k propagaci České republiky v zahraničí s budováním image, takže má ministerstvo nějaké plány na ještě větší zapojení krajanů do kulturní ofenzivy v cizině? Jednoznačně. Ministerstvo v uplynulých dvou letech značně posílilo své aktivity v rámci spolupráce s krajanskou komunitou, kterou dnes tvoří asi 2,5 milionu lidí s českými kořeny, ale v stále větší míře jsou to také mladí lidé, kteří v zahraničí pobývají na studiích nebo na delších pracovních pobytech. A my chceme do propagace České republiky, do prezentace České republiky krajany určitě zapojit. Vytváříme k tomu i interaktivnější nástroje, jako je nedávno spuštěná síť nebo network Czech Global. Je to také otázka podpory krajanských komunit. Podpora ambasadorů České republiky z řad umělců, vědců a sportovců. A já tady bych třeba chtěl zdůraznit, že když se bavíme o prezentaci prostřednictvím české vědy v zahraničí, tak to není nutně třeba jenom o prezentaci výzkumu, který probíhá na českých univerzitách nebo v Akademii věd, ale je to také často prezentace prostřednictvím českých vědců, kteří působí v zahraničí dlouhodobě. Jsou to špičkoví vědci v celé řadě oblastí a myslím, že nám tam dělají skvělé, dobré jméno. A my s nimi chceme do budoucna ještě více spolupracovat. Možná bych doplnil, že dnes vlastně, když se bavíme o vědecké komunitě, tak větší část české vědecké komunity žije v zahraničí, nikoli v České republice.
Díky. Teď dotaz, který bych asi směřoval akademikům Petrovi Drulákovi, Elišce Tomalové. Petr Drulák se s tím asi i setkal na pozici velvyslance ve Francii, kde předpokládám jména jako Milan Kundera, Toajen mu tam otvírala částečně dveře. Thomas McEnroe z Radio Prague International se ptá na využití osobností, které mají například česko-německé kořeny, které nejsou čistě české, ale mají i ten internacionální přesah, zmiňuje Bertu von Suttner, Jule von Payera a další. Jak bychom my měli využívat tyto osoby, které se jaksi vážou k nám, řekněme částečně, například v těch zemích, se kterými jsou také spjaty, aby to nepůsobilo dojmem, že jaksi využíváme nějak ve svůj prospěch, tak jak pracovat s těmito historickými osobnostmi, které jsou nějakým způsobem svázány s Českem, ale zároveň mají přesah i do jiných zemí? Já děkuju za ten dotaz, myslím si, že je důležitý. Ono samozřejmě, tahle otázka se nabízí u toho France Kafky, no, protože on není úplně součástí české literatury. Jo. To je prostě německojazyčná literatura a naše kultura je definována jazykově. Ale samozřejmě to neznamená, že s náma nemá nic společného. Já si myslím, že je potřeba také pracovat s tím termínem Střední Evropa. Jo, Střední Evropa je určitý přirozený kulturní region. Česká republika je v tomto regionu situována, hraje v něm naprosto zásadní roli. A konec konců i řada těch našich spisovatelů se vymezuje středoevropsky. Takže v okamžiku, kdy mluvíme o střední Evropě, tak se samozřejmě potom vyhýbáme té otázce, která je někdy velmi těžko řešitelná, do jaké míry je někdo Čechem či není Čechem v tom moderním jazykovém pojetí, ačkoliv je to samozřejmě osobnost, která je s naším regionem spjata. Takže já si myslím, že středoevropská, ta myšlenka střední Evropy by měla patřit k tomu našemu kulturnímu vyzařování. Jestli můžu, navázala bych na kolegu Druláka s tím pojmem Střední Evropa. S tím už se pracuje v kulturní diplomacii. Když bylo rakouské předsednictví, tak v Bozách byla velká výstava, kterou Rakušané pojali jako středoevropský pohled na moderní výtvarné umění. A byli jsme do toho příběhu zahrnuti, což si myslím, že částečně vytvořilo i určitou reklamu pro naše kulturní prostředí. Naše oblastní muzea a galerie tam zapůjčila díla, takže ta kulturní spolupráce se tehdy odehrála a byla nesena na tom pojmu Střední Evropa. Ale ještě bych se vrátila k té myšlence, že evropská kultura tedy prezentuje jednotlivé kultury, respektive, že státy se mají prezentovat sami, protože nechceme přistoupit k nějakému kulturnímu myšmaši, na kterým se stejně neshodneme, ale součástí toho přínosu, té přidané hodnoty Evropy je, že máme určité sdílené příběhy a způsob, jak s nimi dokážeme nakládat, může přispívat jednak ke kulturní diplomacii toho samostného státu, který provozuje, ale pak také ke spolupráci mezi evropskými státy. Takže řekla bych, že tyto společné příběhy mají své místo v kulturní diplomacii. Máme poslední dvě minuty, ale já bych rád využil na poslední otázku, která se týká dopadu Brexitu na českou a britskou kulturní diplomacii do budoucna. A asi bych dal naposledy slovo ministru zahraničí Petříčkovi, jak tedy Brexit a odchod Británie z Evropské unie poznamená kulturní spolupráci, zda jsou tam případně i nějaké nové výzvy, možnosti, které to přináší. Věřím, že to nepoznamená. Tady můžu i trošku vycházet z toho, co říkal pan profesor Drulák. Kulturní výměna v rámci Evropské unie není vázaná na Evropskou unii. Je to tradice, která sahá mnohem dále do minulosti. Trochu bych nesouhlasil s tím, že neexistuje něco jako kultura. Evropská kultura, ona vlastně kultura naše vždy byla ovlivňována tou interakcí s kulturami jiných národů a já bych rád, abychom naopak teď využili toho, že potřebujeme s Velkou Británií hledat cestu k
upevnění té spolupráce a vztahu, i když už není členskou zemí Evropské unie. A přirozenou součástí toho je kulturní výměna. Samozřejmě mě mrzí, že v některých oblastech odpadne ten rámec, v kterém jsme se pohybovali, ale to se netýká třeba přímo kultury, to se spíše týká studentských výměn a dalších oblastí, které s tím nepřímo jsou sice provázané, ale na to, že bychom měli takto nyní omezenější možnosti prezentovat českou kulturu ve Velké Británii, tak to tak není. No. A určitě o českou kulturu Británii zájem je a chceme na tom dále pracovat. Díky moc. Čas pro dnešní debatu vypršel. Já velmi děkuji za účast a že si účast udělal Tomáš Petříček, ministr zahraničních věcí České republiky. Díky moc. Děkuji a já bych chtěl paní Cepánek-Jurkové poděkovat i od manželky za to, že jste spustila tyto podcasty. I ode mě Jitce díky nejenom za podcast, ale i za účast v dnešní debatě a za práci, kterou v Bruselu pro Českou republiku odvádíš. Díky moc. Samozřejmě děkuji i Elišce Tomalové za to, že se připojila a rozšířila ten záběr i o pohled akademika vědce na kulturní diplomaci. Takže díky moc. Děkuji za pozvání. A velké díky i Petru Drulákovi z Ústavu mezinárodních vztahů, že i on rozšířil záběr téhle určitě zajímavé debaty. Díky. Děkuji a naslyšenou. Díky všem, kteří jste se dívali. Jistě tady bylo řečeno spoustu zajímavého. Poslouchejte také podcast Jazzmen versus Špioni. Ještě vás čekají, nebo dokonce nás, všechny dva díly. Jeden se bude věnovat něčemu, čemu jsme se věnovali my dnes tady. Takže české kulturní diplomaci v minulosti, ale i v současnosti. A potom díl, který bude zaměřený na výzvy spojené s pandemií, jak moc ta současná situace ovlivnila kulturní diplomacii. Máme se na co těšit, za mě je to skvělý počin, takže poslouchejte Jazzmen versus Špioni a šiřte dobré jméno České republiky v zahraničí. Díky a přeji hezký den a nashledanou.